I love you, Nougat. Oh, I like you. Hovno. I love you, Nougat. Tak choď. Teď. Nougat je dobrá, Nougat je naše, Nougat je nejlepší. Jo, I love you, hovna. Nougatka. Tak Nougatka. Vidím, zbílej se mi sliny. Je to hnědé, je to tak krásné, je to tak sladké. To prostě naše. Teče to. Ale je to hnědé, takže... To držky. I love you, Nougat! Ceny Tesco jsou nejlepší. Jo!